Obliba elektrokol a elektrokoloběžek roste. Lidé si je kupují nebo půjčují stále častěji. Spolu s tím ale v létě přibývá taky pádů a úrazů. Elektrokola jsou totiž mnohem těžší než běžná kola a nebezpečné může být i jejich zrychlení, hlavně při jízdě z kopce. Lékaři tak stále častěji řeší poranění hlavy, mozku nebo páteře. Zrychlení, které může překvapit. Na elektrokole šetří síly a dojedou dál. Po rovině kolem Lipna i do kopců. Jenže kolo váží přes 30 kilo. Aleksandr Ivanov si na něj zvykl. Kolo samo o sobě je těžký, protože je mohutný, má baterii, že jo, ale jinak šlape se s tím úplně parádně. Pádů a úrazů ale přibývá. Ty nejvážnější operují lékaři v Českobudějovické nemocnici. Poměrně častě dochází k poranění obličeje anebo mozku, protože ti lidé nemají helmy. Roman Fuxa přesedlal na elektrokolo před 4 lety. Začínal opatrně a pomalu. Musel se na něm naučit, aby nerozšířil řadu zraněných. Já si myslím, že začalo jezdit hrozně moc lidí, kteří na kole nejezdili a to kolo je hodně všem dostupný a jsou to neskušení jezdci. Do půjčovny ve Frimburku přicházejí pro elektrokola hlavně začátečníci. Většinou neovládají ani základy. Mývají problémy s bržděním, že neví třeba, že musí brzdit oběma brzdama. Některé půjčovny tady na Lipensku mají od letošní sezony také návod a pokyny pro lidi, jak správně používat elektrokolo. Klidně i dávkovaně a při sjezdu brzdím přerušovaně, abych kontroloval rychlost. Horští záchranáři na Lipně výjíždějí v létě převážně právě k lidem, kteří upadli na elektrokole nebo koloběžce. Bývají tam teda podření a pomlácený v obličeji, často to bývá zlomená klíční kost. Aleš Fejfar tvrdí, že podceňují rychlost a nedomyslí, co se může stát. Je to náramně funny, všem se to líbí, že to je prostě dobrá zábava, ale výsledky toho jsou vždycky na léčení na minimálně týdny. Adam Božoň skončil před pár lety v Českobudějovické nemocnici. Jel jsem na kole, spadnul jsem na obrubník a samozřejmě jsem byl bez helmy, tudíž jsem nedopadl úplně pěkně. Byl odřený na hlavě a měl rozseknuté čelo. V nemocnici strávil 3 týdny. Neurochirurgové řeší teď v létě víc sportovních úrazů. Pro nás až někdy překvapivě vidíme z koloběžek takzvaná vysokoenergetická poranění, která jinak vydáme u těžkých dopravních nehod. Nejvážnější jsou poranění mozku a páteře. Nejen tady, ale i jinde v Česku kvůli tomu počet operací roste. Loni muselo na sál skoro 2800 pacientů. Martin Štěpánek, Česká televize. Pro elektrické kolo platí stejná pravidla jako pro to běžné. Cyklista, který na něm jede, je ze zákona řidičem nemotorového vozidla. Před jízdou si tak nesmí dát alkohol ani jiné omamné látky. Maximální výkon je stanovený na 250 W. Motor pomáhá jenom při šlapání. Nejvýš do rychlosti 25 km v hodině. Napětí systému musí být do 48 V a hmotnost do 40 kg. Když elektrokolo tyto parametry překročí, už se považuje za motorové vozidlo a musí mít registraci, technickou kontrolu, povinné ručení a předepsanou výbavu. Nejlevnější elektrokola se dají koupit už za 10 000 korun. Špičkové značky ale můžou mít i cenovky kolem 250 000. Kolo není nutné si hned kupovat, přibývá půjčoven, hlavně v turistických oblastech. Cena za jeden den se pohybuje nejčastěji od 600 do 1300. Při zapůjčení na delší dobu je nižší. Stanic pro dobíjení elektrokol přibývá třeba na Šumavě. Obce a města chtějí nejen zvýšit pohodlí návštěvníků, ale taky předcházet případům, kdy lidé po vybití baterie volali na pomoc horskou službu. Některé půjčovny i proto přistoupily k obměně kol. Teď mají vyšší kapacitu baterií. Z půjčoven odjíždí cyklisti s plně nabitou baterií. Když pomoc elektromotoru využívají jen minimálně, jsou schopni ujet na jedno nabití i přes 100 kilometrů. Teď už ale na mnoha místech můžou nabíjet kolo i během dne. Města a obce totiž stále rozšiřují síť dobíjecích stanic. Na Železnorudsku přibyly za poslední rok další 2 dobíjecí stanice. Jedna ve městě a druhá přímo tady na vrcholu Pancíře. Sem totiž každý rok míří tisíce lidí. Tady už mají nabíječku i se schránkou s nejpoužívanějšími konektory. Naopak na Modravě si lidé musí kabely půjčit v infocentru. Je to jako v počítači.
Jo, a už můžou nabíjet. A dají si to vlastně do kola. V posledních letech se navíc výrazně zvýšila kapacita baterií. Řada cyklistů neváhá do kopce spoléhat hlavně na motor. Mají dost silné baterky, takže to vydrží na celý den. Těch 50 km není problém vlastně ujet. I díky tomu už se neopakují případy, kdy lidé s vybitou baterií v terénu volali na pomoc horskou službu. Špatně si rozvrhli délku trasy a baterie došla v místech, kde prostě nebylo možné elektrokolo dobít, takže to byly případy, kdy si lidi volali o pomoc. To kolo je výrazně těžší, takže nezvládli cestu domů. S rostoucí poptávkou po elektrokolech ale roste taky zájem o přečipování elektromotoru, aby se zvýšil výkon. Podle prodejců to žádají až 2/3 zákazníků, přestože tím mohou přijít o záruku. Odemčení čipu zvyšuje nejen rychlost, ale i spotřebu a taky riziko úrazu. Čip nám otevře plnou sílu motoru, de facto na jakoukoliv rychlost při jakékoliv silnějším šlápnutí, jezdí až tou 50 km rychlostí, v průměru spíš 35-40 km. Na Březníku nebo na Poledníku dobíjecí stanice nejsou. Chybí tam klasický rozvod elektrické energie. Případné nabíjení tak návštěvníci řeší své rázným způsobem. Třeba tenhle i přes zákaz bivakovat u jezera Laka dobíjel kolo z elektrocentrály ve vozíku. Zdeněk Mlnařík, Česká televize, Šumava.